já jsem Šifrejka a dneska tady byl Šifrejko z Minecraftu a dneska tu máme pokračování našeho přežívání na této lodi. Jo, konečně tu máme pokračování, docela jste měli zájem o to, abych to zkusil ještě jednou, protože jsem byl fakt jako minule velký matlak, hrozný to bylo, takže dneska tady máme pokračování, která konkrétně začínáme úplně od znova, protože minule jsme to totálně dodělali tím, že jsme v podstatě si nedali ty věci prostě do čestek a jakmile prostě spadnete tady do té vody, tak prostě propadnete a jste mrtví. Jo, v tom je ten největší survival, že v podstatě nemůžete ani plavat nikam, jakoby a takhle, nemůžete prostě do té vody se nesmíte ani dotknout, protože instantně umřete. Takže je to v podstatě takový, i tak jako dejme tomu, že toxický moře, což je docela jako takový pěkně hnusný. No ale okej, dneska se do toho vrnem, dneska to pořádně zase nějaký okusíme, doufám, že se konečně dostaneme někam jinam, nebo nějak jako pořádně, že se někam nějak dostaneme, nějak to pořešíme a jo, uvidíme, třeba budeme pokračovat potom i někdy příště. Takže pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, jak to vždycky znáte, jak jestli chcete pokračování, hoďte tam těch 1000 lajků jako minule. A bude to super a vydáme další díl. Takže asi tak, jdeme se do toho vrhnout. Na začátek, měli bychom si tady teda, máme tady teda samozřejmě čestku. Ano jo, máme tady čestku, máme tady LED a máme tady i teda kyblí klávy. Ano jo, objectives. OK, máme tady objektivy, které máme teda jako tady všude skoro už napsaný. Nazdar, dobrý den, já se to rovnou zavřu, pane. Je tady čestka zase nějaká další, takže si můžeme na sebe vzít, samozřejmě můžeme si vzít totem, můžeme si vzít na sebe brnko, to je krása. Ten totem si samozřejmě dáme tady, když tak kdyby náhodou. Máme tady teda psa, máme tady papouška, parádička, ty věci si rovnou dají, samozřejmě naházíme samozřejmě zase sem, protože fakt jako nepotřebuji, aby jsme o to jen tak prostě přišli. No a samozřejmě jdeme dolů, protože dole doufám, že se mi tady nespavnou zase ty zombíci, jako předtím, to bylo pěkně na prd. Vezmeme si tady samozřejmě meč, ten si rovnou vezmu, vezmu si i tady ty věci. Máme dokonce i kost, takže si můžeme právě ochočit toho psa, což je super. A počkej, dvakrát kliknout, že jo, klasika, máme tady i misku, takže taky parádička. No a já si jednu tu, čestku si vezmu, vezmeme si ji určitě na 100% nahoru a určitě ji budeme nějak potom jakoby ještě využívat. Tady máme spoustu těch barelů, což já bych rádě taky mohl takhle krásně teda se všechno samozřejmě sebrat jako minule, protože nechci to tady přece jenom nechávat, když tady potom se teda budou spavnovat ty zombíci a podobně, tak jako reálně fakt jako sem nechci chodit, jo. Jako kdyby takhle jsem chtěl chodit, když tady se budou spavnovat zombíci a jo, chápeme se prostě, no, bude to potom pěkně na prd, takže asi tak. No, budeme se samozřejmě taky potom tady budeme koukat na ty objektivy, to chci říct, budeme se těma řídit a budeme potom třeba jakoby teda, jestli to teda půjde, já nevím, ale budeme to potom zkusit, že bychom třeba šli i do těch, do toho nédru, jo, to reálně já jsem na to zvědavý, jak to bude vypadat potom s tím nédrem, protože to bude fakt jako super. Kolem tady těch věcí máme, to je strašný, kam já ty věci mám reálně dávat. Tady dokonce teda jsou ty stromy, to potom teda ráno musíme nějak jako vymyslet, že bychom si třeba udělali i nějaký místo, ne že bychom si prostě jezdili po vodě, protože co si budem, to je velmi nebezpečné jezdit po té vodě, protože jak to minule dopadlo, že jo, takže já to vidím spíš ráno tak, že bychom si potom teda tady nechali vyrůst nějaký stromy. Já už nemám místo. Aha. Necháme si vyrůst teda nějaký stromy a bude to lepší v tom, že si teda uděláme nějakou dřevěnou podlahu a takhle, že jo. Hele, já už rovnou vylezu tady nahoru. Tady si teda třeba tohoto třeba nechám zničit, k čemu tady mám mít nějaký schody. Místo toho si tady udělám třeba takovouhle krásnou velkou čestku, kde si to tady prostě do toho naházím úplně totálně random, protože to úplně, mě je to úplně jedno, jak to tam takhle rozstříděný. Pro mě je hlavní to, že to nebudu mít dole, že jo. A seberu ještě ty zbytek věcí tady, co tady máme. Takže hele, co tady teda máme, máme tady samozřejmě, ano, sugarcaneky, ty si vezmem. Máme tady dirt, to beru, máme tady, co je tady? Aha, jo, to je vlastně nad tím takhle, že jo, zavřený, takže ještě tady, prosím. Tak to znič. A tady nic není? Dělák si ze mě srandu, že tam, ježišmarja, to tak nesnáším, dobrý. Dělák si legraci, ale dobrý, no, spavnovat se tam třeba nic nemůže a podobně, takže třeba tu hrdinu ještě vezmem. OK, a no, tu čestku si v podstatě můžeme vzít nahoru, jo.
Jo, vlastně všechny česky si vlastně tady můžu vzít nahoru, a to je v podstatě úplně jedno. Já si je vezmu a taky to, kdyby náhodou jako se nás tam někdo jako chtěl vrhnout, tak prostě bum bum bum, jo. Nebude je mít, no, chápem. Okej, okay, hele, tady bychom to teda měli uzavřený, nevím jak tady ty dva, ale já jdu odsud, jo, pánové, jde se. Tak, dobrý, teď to zavřem, dáme si teda ty dvě čestky někam tady. No, třeba nikdo je vlastně úplně jedno, jenom takový rychlej survival to vlastně tady jakoby je, takže asi tak, tak já to beru. Takže máme dvě česky takhle vedle sebe. Super, takže tyhle ty věci stejně takhle dáme, možná bychom si na sebe teda mohli dát ten lepší armor, takže si dáme na sebe tohle. Bum bum, ok. Tohle to tady můžeme dát do toho, no a je to hotový, máme teda takhle krásně meč, potřebujeme teda jednu tu knížku s těma objektivama, to by se taky hodilo, a co teda máme dále dělat? Udělej si cobblestoneový generátor. Ok, uděláme si cobblestoneový generátor, jenom se ještě kouknu, počkej, tady vlastně máme ten obsidian, že jo, tady máme ty 4 obsidiany, vlastně 9 obsidianů, ok, takže to beru, to dáme tím pádem sem. Dobře, cobblestone generátor, jednoduše, vezmeme si led a lávu. Já jenom teďko reálně přemýšlím nad tím, jak ono to musí být daleko od sebe. To bude trošičku pro mě jako trošičku zádrhel, protože já jsem hrozný dement v tomhle tom, co si budem. Ale jo, taky pozor, nesmím tu lávu rozlejvat tady, protože jinak mi celá ta loď schoří, že jo. To bude pěkně na prd. Takže já přemýšlím nad tím, že si uděláme spíš to, že si. A nechci říct, že vezmeme tu loď, protože mě se s tou lodí nechce jít dolů, protože zase si nemáme, nemůžeme jak se dostat jako dál, jinak jako nahoru. Tento je naprd vymyšlený, jako jo, chápeme se, minule jsme takhle měli tam velký problém, na to nesmím takhle zapomenout. Jak to uděláme? Já bych to udělal spíš asi od toho, že si vezmeme teda ještě knížku, tam tady mám, co tam je za ty objektivy. Udělej si forest, grow a giant jungle tree, ok. Hele, já si udělám asi teda ty stromy, protože to je asi takový to nejjednodušší, co na začátek bychom měli udělat. Potom bych asi si udělal nějakou tu cestu. Buď tamhle k tomuhle tomu, anebo si uděláme cestu tady k tomuhle tomu. Tady nevím, kolik je těch bloků je tady u tohohle, to fakt reálně nevím. Ale když si vezmeme bloky tamhle, nebo tamhle tu, že tam bude kobl a takhle, tak si uděláme menší platformu, ve který můžeme si právě ten cobblestone generátor udělat. Ale musíme se tam samozřejmě nějak normálně dostat. A tou lodí, co tam je, tak se tam bude dostávat fakt jako reálně nechci. Takže, sebereme si nějaký dřevo, úplně totálně random to někdo tady prostě seberem. Co můžeme sebrat? Hele, tady ten sloup je celkem k ničemu, předpokládám. S obou strany je úplně celkem k ničemu, takže si to tady teďko seberem. Dáme to někde vedle lodi. A uděláme si prostě menší takhle farmu, nebo farmu na stromy prostě, jo, uděláme si prostě takový ten menší lesík, samozřejmě to tady budeme mít i zároveň takhle krásně průchodný, což podle mě bude ještě lepší, než kdybychom to měli takhle, jak to momentálně je. A bude to good, takže takhle to hezky jako seber všechno, děkuji ti, kolik jich máme, 6 a 2, ještě si asi zničíme tady tyhle ty bloky a přemýšlím, proč mu to tamhle je takhle nahoře, jako zvláštní, jako jo, vidíte to? Proč to tam takhle sakra je, to teda fakt jako nechápu. A, dobře, no, nevím to řešit. Ok, hele, bloky si seberem, pánové už se jdou asi evidentně lehnout, takže já si asi lehnu taky. Doufám, že mi tam jako někdo nebude chtít vlézt, jako místo mě, hele, já jim takhle tady zavřu. Zapomeňte na to, že sem půjdete, tohoto je moje postel. Běžte si spát jinam. Dobrý, už se k tomu fakt hrnou, jako ne! Parchante, to je moje postel. Jak mi to prostě otevřel ty dveře a hups, už tam lehnul, že jo. Boha můj, takhle by bych chtěl sebrat moji postýlku. Ok, hele, takže já si myslím, že bychom to mohli udělat někde tady. Uděláme si menší takovou prostě plošinku, ve které teda by můžou krásně růst ty stromy. Uděláme to tím stylem, že já to takhle tady hodím. Jenom takhle, jo. A rozšířím to ještě tady tím směrem. Dobře, možná si seberu tady to dřevo. Prosím, ať se mi to. Dobrý, přidalo se mi to do inventáře. Ještě si vezmu tohleto. Pojď. Dobrý, přidalo se mi to taky. Kdo tam teďko? Jsem to slyšel, někoho tam někdo bouchnul. Tady bude mít nějakou šikanu, evidentně. Tak, a já to vidím na to, že ještě tenhle ten blok vezmem. Ne!
on se mi tam spadnul dolů, boha můj, to jsem přesně nechtěl. No, sebrám si nějaký jiný dřevo, ježišmarja, když to nevadí. Dajzlu! Tak aj tohleto dřevo nemám. To je ten nejhorší takhle na tomhletom survivalu, že prostě když vám to propadne, tak prostě jste v hajzlu. Dobrý, tak vezmeme tohleto dřevo a budu mít takovýhle krásný ostrůvek. Tak, to bychom měli. Vidím to teď tady na to, že tady teda hodíme nějaký klasický strom. Prosím, nějaký stromeček, samozřejmě takhle tohleto. A stačí mi jeden dirt. Mně stačí klidně hrubá hlína, ne? To je ten cursed, viď? Pokud se nemýlím. Hele, schválně to zkusím. Jo, jde to na to. Takže super, tohoto stačí. Kolik máme těch kostí? Tak já si vezmu takhle 12 kostí a udělám si s tou teda bone meal asi, předpokládám. Šup, šup. A uděláme si bone meal. A necháme to teda vyrůst, protože... Jo, bude to fajn. Jo, máme strom, paráda. Stačilo na to jenom 3 bone mealy, takže to je úžasný. Úžasný. Sekerku nemám, použijeme hrubé ruce. A... Prostě klasika. Survival, jo, chápeme se. Nejdřív potřebujeme dřevo, aby jsme si teda mohli potom vytvořit něco jiného, že jo. No, klasika. Takže asi tak. Tak, ale tohle to teda samozřejmě narubem. Ani myslím, že ani krafťák tady není, pokud se nemýlím. To se ještě musíme ještě podívat, jestli tady vůbec krafťák je. Vůbec mi nebude vadit, když tady nebude, když tak se ho prostě vytvoříme, jednoduše, že jo. A uvidíme. Takže já jenom doufám, že teď nějaká sazenice mi z toho teda spadne. A že mi to hlavně spadne tady jako dolů. Počkej, myslím si, že nahoře něco je. Počko. Je tam něco nebo není? Myslím, že to asi zdá, že se to hejbalo, takže nevadí, no. Hele, máme o 6 dřev, nebo už o 6 těch prken, hodně toho máme teďko navíc. Takže super, krafťák hledám, krafťák tu není, takže my si ho teda musíme vytvořit. Stačí mi jenom jeden, 5 jich nepotřebuju, děkuji. Krafťák si dáme třeba sem, úplně takový ideální místo. A můžeme si, můžeme si rovnou udělat sekerku. Tak, to bychom měli, koukám, že by z toho padají dokonce i sticky, to je taky super. Mohli bychom tam teda zasadit teda i další dřevo teda. Tady máme samozřejmě zase oak a jenom doufám, že prostě mi z toho něco spadne. Nějaká ta sazenice nebo cokoliv, ha! Fakt, že spadla, takže super, máme o jednu navíc. Parádička, tak já tohoto ještě teďko tady krásně vyrobu. A... Pokud z toho spadne ještě nějaká ta sazenice, tak to bude úžasný. Ale pochybus, teďko asi. Myslím, že jedna spadla dolů, tak nevadí, no. Ho, co se dá dělat. Tak, hele, dokonce i jabko mi z toho spadlo, úžasný. A máme to hotový. Tak jo, necháme to takhle. Asi bych to takhle momentálně v tuto chvíli nechal. To dřevo si vezmu, děkuji, sazenici si dáme sem, meč mám, no a já jsem teďko zvědavý, jak to teda vypadá dole. Spavňujou se tady ty zombíci nebo ne? To je celkem jako prazvláštní, že předtím se tady spavnovali. Proč se předtím spavnovali a teď se nespavnují, to fakt jako reálně nechápu. Ale dobře, hele, jelikož teďko víme, že momentá teda ta loď je nějakým tímhletím směrem, tak já si asi tady udělám teda nějaký teda ten vstup. Do té vody, nebo nad vodu, chápeme se, dobrý, a uděláme si tady teda cestu právě nad tou vodou, jo, uděláme si takhle cestu krásně, aby jsme se tam teda mohli dostat, tou lodí tam v žádném případě chodit nebudu, protože to by bylo fakt úplně totálně na prd, a takhle se k tomu úplně jednoduše dostanem, teda koukám, že se to k tomu teda nedostanu, protože mi teda chybí nějaký bloky, ale úplně v pohodě, jo, takže prostě takhle si uděláme malinkatou cestičku a... až budeme mít teda nějaký další dřevo, tak se tam samozřejmě taky dostaneme teda nějak, no doufejme v to ještě dneska, no. Dobře, já si vezmu asi, vezmu si teda ten bone meal tam teda naházím do toho, aby mi to teda tady samozřejmě zase vyrostlo. Koukám, že teda tentokrát to teda moc růst nechce, ne že ne, jestli to bude cripple strom, tak mě, wow, cripple strom to není, ale krásně, posetej těma liánama, což je na jednu stranu celkem fajn. Na druhou stranu je to úplně k ničemu, protože my ty liány vůbec nepoužíváme, nebo nepoužíváme, k ničemu nepotřebujeme, takže je to úplně k ničemu, úplně k ničemu. Dobrý, tak ty liány takhle krásně všechny zničíme, půjdeme teďko nahoru a sebereme to. No a já to ještě teda takhle krásně teďko tady takhle vykopám, aby jsme teda zjistili, jestli dostaneme teda sapling nebo ne, prosím. Saplingu, pojď,
Spavni se, já ti věřím, že se tady najednou jo, je tady seplinka. Můžeme ho krásně už tady posadit tady takhle. A nemusíme se vlastně o nic starat, takže úžasný. Dobrý, tak tohle bychom teda měli. Já si teda tím pádem udělám teda nějaký zase tady bloky. A jdeme zase tím pádem rovnou dolů. Myslím si, že to bylo tady takhle, že jo? A dostaneme se teda úplně až na konec, dostaneme se teda k té lodi a uvidíme, co tady teda vůbec v té lodi je. Já už si to vůbec třeba nepamatuju, co v té lodi je, protože jsem taky tu mapu hrál někdy před týdnem, takže asi tak. A ukaž mi, co tady teda máme. OK, vejce z mořské želvy, kost a vejce s vlkem. OK, takže máme teda možnost mít teda dalšího vlka, což se reálně celkem hodí. Tady máme dokonce i tuhletu skeletonní hlavu, kterou si taky samozřejmě můžeme vzít, takže já si ji vezmu. A vezmu si určitě tu vlnu. Ta vlna nikdy nevíte, jo? Prostě nikdy nevíte, k něčemu se vždycky třeba bude hodit, jo? Prostě vezmu si ji, proč tady mám jako jen takhle tak prostě nechávat. No dobrý, takže tady tohoto bychom teda měli. Proč mi přišlo, že tady nějaká tajná... No je tam, já jsem myslel, že tam nějaká tajná čestka, víte co. A mě by jako zajímalo, co teda ještě nabízejí tady ty villageři, jestli nabízejí nějakou speciální věc. No teda nenabízejí teda vůbec nic, ok, takže můžeme jít zase zpátky nahoru. Tak, tady to můžu zavřít. Reálně mi ještě řekněte, nebo kolik... Máže tady mezi sebou komunikujou? Já jsem ze mě legraci, ne? To já jsem nevěděl, že to takhle jde. OK, ještě bychom si teda měli udělat teda mostík tamhle na tu druhou stranu. Ale to bude na trošku díl, protože přece jenom co si budem. Potřebuji nejdřív nechat vyrůst nějaký stromy, udělat si nějaký dřevo a podobně. Potom teda budeme samozřejmě pokračovat v nějakých těch questíkách a takhle. Kouknu se na ty objektivy, co jsme tady teda dneska teda udělali nebo neudělali. My jsme v podstatě moc toho jako neudělali zase, co si budem. Ale aspoň jsme teda konečně si to nějak rozjeli, jo. Co si budem, tak aspoň to je, že jo. Takže, fajný magical cobblestone generátor. To zatím dělat nebudem. Nechci, aby mi to tady všechno se rozhořelo a bylo by to všechno v hajzlu. Find relatable food source. To zatím teda taky nemůžeme udělat, nemůžeme si udělat žádnou farmu. Je to na prd. Make a forest, to zatím taky ne. Grow a giant jungle tree, to reálně už můžeme na tom pracovat, ale ještě to dělat nebudem. Find diamonds, to bude podle mě na tom ostrůvku. Make an enchanted table, to potom. Nether portal si potom taky uděláme, to už bude jednoduchý, máme jich 9, úžasný. A find another dungeon, to najdeme když tak v tom dungeonu. A craft a potion a potom teda musíme zničit, dostat vidra. Dobré, zajímavý. Dobrý, já myslím, že lidi to můžeme krásně asi dneska ukončit, konečně jsme to teda nějak pořádně tady jako rozjeli, já jsem za to spokojený a budeme pokračovat příště, takže asi tak, příště třeba farba, nebo budeme se snažit dostat na ten ostrov, to by mohlo být dobrý taky, jsem zvědavý, hlavně co tam je, že jo, přece jenom. Dobrý, uvidíme se příště a zatím, čus.